spoluobčané. Dovolte, abych vás jménem obecního úřadu ve Vřesině přivítal na dnešním vysvěcení opravené kapličky, nebo taky řečeno zvoničky, která je v majetku obce a nového obrazu svatého Antonína Paduanského, který je kopií obrazu v poutním kostele na Prašivě. A prozradím vám tajemství. Jeho autorem je otec Josef. V kapličce jsou také dva obrazy Panny Marie. Vlevo je Panna Maria s dítětem Ježíše a vpravo je Pieta s mrtvým Kristem v mačině náručí. Jedná se o kopie originálu české gotiky. A teď vám prozradím druhé tajemství. Jejich autorem je otec Josef. Opravená kaplička je naše jediná kulturní památka evidovaná ve státním seznamu. Je obdélného půdorysu s půlkruhovou apsidou stojící na rozcestí centru obce Vřesina. Na stanové střeše je nasazena dřevěná lucerna s cibulovou bání. Kaplička pochází z první poloviny 19. století a do 80. let 20. století sloužila zároveň jako zvonička, což si mnozí zde přitom ještě pamatují. I zde byl k její výstavbě pravděpodobně použitý kámen ze Štefanovy skály. Od té doby prošla několika opravami až do dnešní podoby. Dovolte, abych poděkoval otci Josefovi za to, že nám namaloval tak krásné obrazy, které budou ozdobou této kapličky. Chci také poděkovat všem, kdo se na opravě této kapličky nezištně podíleli. A teď bych poprosil o vysvěcení zvoničky. Beránek Boží, ten, který na sebe vzal hříchy světa. Blahoslavení, kdo jsou pozváni k večeři Beránkově. Pane, nezasloužím si, abys ke mně přišel, ale řekni jen slovo a má duše bude uzdravena.